Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, já vás vítám. Zahajujeme blok čtvrté sekce našeho pořadu, který už probíhá několik dnů, a budeme se zabývat tématem, které je, myslím, do značné míry esencí toho všeho, co v rámci naší konference bylo a bude řečeno. Bude se to týkat, jak víte, sakrálních památek a jejich vztahu autoritativním režimům, respektive v opačném gardu. A myslím si, že právě toto téma je jednou z esencí vůbec podobných diskusí a podobných výměn názorů a zkušeností. Já bych jenom upozornil technicky, tento blok bude trvat do 13.15, bude možné klást dotazy, a to pomocí kanálu YouTube. A zároveň tedy budu stručně představovat i jednotlivé mluvčí. Začínáme tedy už s konkrétním příspěvkem. Jenom předešlu, že tento blok je určitě pro všechny zájemce o dějiny památkové péče a o dějiny péče o hmotné kulturní dědictví určitě zajímavý, jelikož druhá polovina 20. století s výjimkou posledního decénia byla obdobím, kdy probíhaly, řekněme, ideologické boje, které se promítaly ovšem i do sféry památkové péče a měly přímý dopad na kulturní památky. A já hned požádám o slovo pana Michala Sklenáře, který přichází z Ústavu pro studium totalitních režimů, zároveň jedním z spoluorganizátorů této konference, je absolventem historických věd a katolické teologické univerzity, fakulty, pardon, Univerzity Karlovy v Praze, je tedy historikem a teologem, zabývá se dějinami církevními, zároveň liturgikou, ale v našem kontextu je přímo tedy nejzajímavější jeho orientace na sakrální objekty, na sakrální stavby, včetně tedy jejich historie. Téma sakralizace, desakralizace české krajiny, a já bych mu předal teď slovo. Pane doktore, máte slovo. Děkuji za slovo. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Kdybychom měli možnost shlédnout proměny české krajiny mezi 9. a 20. stoletím z hlediska sakrálních staveb jako film ve zrychleném režimu, viděli bychom v určitých periodách totéž vznikání a zanikání. Fenomény zakládání, ničení, opětovného budování, oprav a pustnutí objektů určených ke slavení liturgie a staveb na ně navázaných měly určité fáze, i když samozřejmě velmi často probíhaly také paralelně. Ve svém příspěvku se pokusím tyto fáze propojit do dlouhé kontinuitní linie dějin jedné velmi důležité části evropské a české kulturní krajiny. V názvu příspěvku proto odkazuji k Fernandu Paulu Brodlovi, který obohatil historiografii konceptem dlouhého trvání. V souladu s tímto přístupem, který zdůrazňuje pohled na proměny ve velmi dlouhých časových periodách, se zaměřím na české prostředí a na křesťanské sakrální stavby. Ve svém vystoupení nabídnu možnou periodizaci sakralizací a desakralizací české kulturní krajiny typické velkým množstvím sakrálních památek a drobných sakrálních staveb. Zaměřuji se přitom na celkový trend a postihnutí hlavní linie. Předkládám teze k diskuzi. Sakralizaci, tedy pro účely příspěvku, spojuji především s křesťanstvím a chápuji jako proces,
v němž se v krajině cíleně objevovaly křesťanské sakrální stavby a drobné sakrální památky jako hmotné a viditelné vyjádření religiozity a osobní spirituality. Racionalizovaný postup proti konfesíně vymezeným objektům a procesy spojené s jejich chátráním pak označují za desakralizaci, i když v prvním případě lze hovořit také o cílené profanaci. Při pohledu na mapu současné České republiky by se mohlo zdát, že přibližně 15 000 větších a 60 000 menších a drobných sakrálních staveb tvoří samozřejmou, trvalou, neproblematickou součást zdejší kulturní krajiny a jaksi přirozeně patří k místnímu kulturnímu dědictví. Při podrobnějším pohledu ale musíme hovořit o fázích či procesech několika sakralizací a desakralizací, velmi proměnlivé a někdy problematické pozici sakrálních staveb. Téma tedy není triviální a otevírá řadu otázek. Pro zabydlování krajiny křesťanskými sakrálními stavbami je klíčový proces christianizace. Na Moravě a v Čechách k němu docházelo v průběhu druhé poloviny a v závěru 9. století. Souběžně s christianizací byl zahájen proces sakralizace, který pak kontinuálně pokračoval až do první čtvrtiny 15. století. Důležitá sídla, správní střediska a opěrné body získaly sakrální stavby, jež nejen dosvědčovaly postupující christianizaci a představovaly jeden z jejich nástrojů, ale sloužily rovněž pro reprezentaci a legitimizaci knížete a později také jeho družiny, zárodků budoucí šlechty. Zakladatelská aktivita panovníka a šlechty následně pokračovala v budovaných městech, zároveň s kaplemi a kostely vznikaly také komplexy klášterů. Veškeré zmíněné směry dále akcelerovaly v průběhu 14. století za vlády Lucemburku. Vzestupný trend se zastavil v souvislosti s husitstvím a husitskými válkami. Během nichž musíme dobře rozlišovat mezi výrazně kališnickými Čechami a výrazně katolickou Moravou. Husitské obrazoborectví je třeba vnímat v kontextu doby a mít na paměti jak přehnané interpretace, tak bagatelizaci a nejednotné postoje uvnitř hnutí. Radikální křídlo husitů ovšem skutečně likvidovalo kláštery, vnitřní výzdobu kostelů a dopouštělo se agrese vůči kléru a řeholníkům. Jednalo se tak o ikonoklasmus spojený s násilnostmi, který předcházel evropskou reformaci o celé jedno století. Zároveň ale v bohemikálním prostředí 15. století nevznikly paralelně se rozvíjející styly křesťanských sakrálních novostaveb. Píše docházelo ke katolickému obnovování nebo kališnické purizaci stávajících objektů. Zásadní proměny české kulturní krajiny se tak odehrály ve zcela změněné atmosféře. V raném novověku, v Evropě protestantské reformace, katolické reformy a 30leté války, v konfesíně katolické monarchii. První projevy další sakralizační vlny nacházíme již v letech 1620 a 1621, tedy po porážce stavovského povstání, konci české války a začátku snah o konsolidaci zemí koruny české Habsburky. Místní dění se rovněž propojovalo s pozvolným uplatněním závěru Tridentského koncilu. Od druhé čtvrtiny 17. století tak postupně vznikala komponovaná česká barokní krajina s obnovenou církevní správou, farnostmi, poutními místy, starými i novými řeholními institucemi a jejich stavitelskými projekty s drobnými sakrálními stavbami. V době osvícenského absolutismu a značného podřízení organizované religiozity dohledu státu se na konci 18. století v českém prostředí mísila vlna sakralizační a vlna desakralizační. Období zdůrazňující centralismus Vídně tak má výrazně ambivalentní náboj.
Sakralizace souvisela s upevněním církevní správy od úrovně biskupství až po funkční systém farností. Desakralizace se týkala zrušených klášterů a profanace některých sakrálních objektů. Sakralizaci můžeme v této době spojovat také s tolerovanými nekatolickými konfesemi v určitých částech Čech, Moravy a Slezska a jejich stavebními aktivitami, byť omezenými státními předpisy. Čtvrtá vlna sakralizace zasáhla české země v průběhu dlouhého 19. století. Starší spirituální podněty a starší architektonické projevy, zejména gotika, se staly vhodnými prostředky pro podporu katolicismu čelícímu stále více problémům revoluce, liberalismu a alternativních nabídek s politickým a sociálním obsahem. Papežství a hierarchie se v době piánské epochy obávala jakýchkoliv změn a ve snaze zachovat status quo odmítala moderní dobu a téměř vše, co přinášela. V této době tedy teprve vznikla typická česká sakralizovaná krajina, krajina neobarokní, s novostavbami kostelů v neoslozích, například v Praze, nesmělými pokusy o nový styl a především s malými kaplemi, kříži, sochami a božími mukami. Zmíněné konkurenční nabídky se netýkaly pouze uspořádání věcí veřejných, ale také veřejného prostoru. V 19. století začaly kostely ustupovat z pozice dominant, protože průmyslová revoluce a městské liberální prostředí přineslo nové monumenty v podobě továren, divadel, muzeí, sportovišť a bank. A zatímco katolické stavitelství otevřeně tíhlo ke zvýrazňování sakrálních staveb, nekatoličtí křesťané, nyní již svobodně působící, chtěli naopak využívat nabídek přírody a subtilnějšího architektonického vyjadřování. Konec 19. a první polovina 20. století se nesla ve znamení další sakralizace, respektive sakralizací. Po vzniku Republiky Československé se katolicismus ocitl v defenzívě. Za určitý zlom bývá považováno svatováclavské milénium roku 1929 spojené pro naše téma s dokončením katedrály svatého Víta v Praze. Naopak nekatolická společenství se snažila využívat moderní architekturu k vlastním potřebám, tedy stavbě kostelů, sborů, kolumbárií, zázemí pro kazatele a komunitu. V konstruktivistickém či funkcionalistickém slohu vznikla řada staveb nekatolických církevních společenství s názvem Českobratrská církev evangelická i Československá církev později husitská. Sakrální výstavbu přibrzdila druhá světová válka a takzvaný protektorát Čechy a Morava. Právě nyní přecházím ke druhé části svého příspěvku. K některým dílčím otázkám už jsme zde slyšeli podrobnější příspěvky, ale myslím, že bude užitečné se k ním vrátit ještě jednou v takovém přehledu. Po roce 1945 se české země staly svědky další vlny desakralizace a celkové devastace kulturních, zdaleka nejen sakrálních památek. Nemohu zde nezmínit katastrofu Šoa a ničení židovských památek v zemích okupovaných nacisty. Některé z nich pak podléhaly další zkáze později, kdy již neexistovaly obce, které by se o ně staraly. Synagogy a židovské hřbitovy se tak staly terčem vandalismu, rozebírání pro stavební účely nebo podnikatelské aktivity, případně mohly být přeznačeny pro jiné účely. Problémy spojené s desakralizační vlnou nejvýrazněji vynikají v českém pohraničí, odkud byli vyhnáni čeští Němci, velmi často katoličtí křesťané. Noví obyvatelé pohraničních obcí již neměli ke zdejším kostelům a hřbitovům přímý vztah a vedle diskontinuity sociální a kulturní, tak musíme hovořit o diskontinuitě religiózní, přičemž všechny zmíněné potíže jsou v daných místech patrné doposud.
Nejen sakrální centra, ale celé obce, jak jsme slyšeli, pak postihl postupný vznik zakázaného hraničního pásma, odkud museli obyvatelé odejít dále do vnitrozemí a jejich původní domovy zanikly. Někdy můžeme velmi dobře lokalizovat další důvod zániku celých obcí a osad, totiž vznik vojenských prostorů. Vzpomeňme na mapu, kterou jsme viděli včera, kde sídla a sakrální stavby připomínají jen ruiny. Jindy ale nelze postupovat geograficky a jednoduše poukázat na seznam objektů v určitém území. Takzvané církevní zákony totiž zlikvidovaly hospodářskou samostatnost katolických církví i nekatolických církevních společenství a závazky týkající se oprav a údržby objektů na sebe převzal stát. Jistě, že nemůžeme všechny sakrální objekty před rokem 1949 považovat za ideálně opravené a udržované. Ale systém spolupráce farností či dalších církevních institucí s patronem kostela a dalšími dárci zde nahradil státní monopol. Tentýž stát však současně prosazoval militantně ateistickou ideologii, takže k opravám nebo běžné údržbě velmi často chyběla ochota a farnosti organizovaly údržbu své pomocí. Tyto zásahy sice komunity stmelovaly, ale ne vždy se jednalo o úpravy vhodné a odborně provedené, což se týká také proměn interiérů po druhém vatikánském koncilu. Hovoříme-li o vzniku vodních děl různého typu a o těžební činnosti, pak je na místě zdůraznit, že z těchto důvodů docházelo k poškození či zániku sídel nebo památek již před rokem 1948, respektive 1945. Stejně tak můžeme nalézt příklady devastace objektů z předchozích let z jiných důvodů. Do těchto projektů ale ve druhé polovině 20. století razantněji vstupoval stát a staly se součástí ideologického narrativu o úspěšné socialistické společnosti, budující nové přehrady a využívající přírodní zdroje. Jak uvádí v kontextu zničení královského města Most archeolog Jan Klápště, cituji, osudem Mostecka nebyla dobová utopie, ale nenasytná potřeba a spotřeba hnědého uhlí jako hlavního energetického zdroje. Zároveň panovalo faktické pohrdání měkkými hodnotami, nejen krajinou a historickou zástavbou, ale také zdravím lidí. Osud Mostu a Mostecka nelze oddělit od totalitní povahy minulého, to jest komunistického režimu, právě ta totiž zajišťovala nekonfliktní likvidaci někdejšího královského města a desítek okolních vesnic. Konec citátu. České země se v případě první světové války nestaly místem, kde se nacházela frontová linie a kde sebou střety přinášely tak jako jinde devastaci sídel, včetně sakrálních památek. Rovněž druhá světová válka zasáhla toto území jiným způsobem. Nálety se týkaly až jejího závěru. Československá republika se sice vyhnula zničení historických sídel během světových konfliktů, po skončení druhého z nich a po osvobození od nacistického totalitního panství, ale nastoupila cestu směrem k totalitnímu panství komunistickému. Již doba po květnu 1945 byla naplněna vypjatostí a násilím a právě tehdy započala další, zřejmě nejmohutnější fáze desakralizace. Vývoj po roce 1948 pak tento trend akceleroval a prohloubil. Bylo by jistě naivní domnívat se, že k ničení docházelo výhradně ve druhé polovině 20. století. Vzpomeňme, u kolika sakrálních i nesakrálních památek jsme se setkali s údaji o vyhoření nebo o nevhodných zásazích. Jejich rozsah a systematičnost a přetrvávající důsledky ovšem předčily všechny předchozí desakralizační vlny. Desakralizační vlna zahájená po roce 1945 a pokračující pak další dekády měla nejen obrovský rozsah co do počtu poškozených či zničených objektů, ale také co do hloubky desakralizace. Nejednalo se totiž
pouze o prosté odstraňování, ale o proces celkového kulturního odcizení, který je nejzřejmější právě v oblastech s přerušenou kontinuitou osídlení, kde se s chátrajícími sakrálními stavbami setkáváme stále a často. Jednotlivých případů by bylo jistě možné uvést mnoho, ale z hlediska dlouhého časového úseku můžeme hovořit o dvou hlavních zdrojích desakralizačních vln. V minulosti byly způsobeny jednak konfesijními napětími a válkami, husitství 17. století, jednak státem řízenými zásahy, počátek 17. století, konec 18. století a druhá polovina 20. století. Ani poslední z nich dobu po roce 1945 ale nelze spojovat jen s komunistickým totalitním panstvím, byť jeho legislativa a konkrétní aktéři měli na desakralizační vlnu zásadní vliv a také zájem. Církev a organizovaná ateistická religiozita byla marginalizována na mnoha úrovních a stejně jako ateistická propaganda nabízela alternativní občanské obřady k liturgii doprovázející důležité životní okamžiky, chátrání sakrálních staveb doprovázel vznik nových reprezentativních budov spojených s komunistickou stranou Československa. Trend postupující sekularizace na euroamerickém západě výstižně popsal tehdejší profesor dogmatické teologie Josef Ratzinger. Ve své přednášce z roku 1969 hovořil o římskokatolické církvi jako o společenství, které se bude definovat odlišným způsobem a již nebude moci využívat budovy vzniklé v době velkého rozmachu. Péči o sakrální památky nejen v České republice, ale také v dalších zemích euroamerického kulturního okruhu přebírají jednotky státní správy, spolky nebo jednotlivci, kterým je zesláblé církevní instituce prodají nebo darují. Tento proces je často bolestný a vede ke konfliktům. Velmi závažnou otázkou je také využití a případná adaptace stávajících sakrálních prostor pro nové účely. Vedle pohledu kulturního, historického nebo pohledu památkové péče můžeme zmínit pohled teologie a liturgiky, který podtrhuje závažnost tématu zevnitř církve. Vyčerpání nebo zeslábnutí komunity, ať už se jedná o katolickou nebo nekatolickou, totiž vede k závažné otázce, zda má smysl investovat čas a finanční prostředky do záchrany budovy určené ke slavení liturgie, když se v ní již liturgie neslaví, nebo se slaví ku příkladu jednou v roce a budova se tak stává pouze součástí panoramatu a pouhou památkou. Primární všeobecně přijímané sakrální a liturgické vymezení staveb se tak proměnilo na primárně památkový charakter, kdy je hodnota stavby spatřována v její vybavení, důležitosti pro místní paměť a podobně. Dámy a pánové, josefinský farní systém poskytl věřícím kostel v blízkosti jejich bydliště, ale vycházel ze zásadně odlišného množství kléru, aktivních křesťanů a donátorů. V současnosti můžeme v České republice vidět vedle sebe, někdy skutečně velmi blízko vedle sebe, zcela odlišné procesy. Za prvé, pokračující desakralizaci a chátrání. Za druhé, výstavbu nových kostelů a opravy zdevastovaných sakrálních objektů či soch a dalších památek se vztahem k náboženské praxi a za třetí historizující a kulturní přístup zachovávající objekty bez vztahu k náboženské praxi. Právě s pohledem na jeden příklad proměny k lepšímu, alespoň vizuálně, svůj příspěvek zakončuji a děkuji vám za pozornost. Já děkuji Michalu Sklenáři, určitě velmi zajímavý příspěvek. Očekávám, že na toto téma budou i reakce, které bychom potom v podobě tedy nějaké té diskuse přesunuli na konec celého bloku. A nyní bych představil dalšího mluvčího, jejím pan Van der Mühlen,
Markus van der Mühlen je absolventem univerzity v Lovani, kde studoval obor architektury se specializací na ochranu památek. Zároveň tedy působí nyní na Cášské univerzitě na fakultě architektury a mimo jiné je i poradcem a členem výboru Future for Religion Heritage, Religions Heritage, to znamená budoucnost pro sakrální dědictví anebo náboženské dědictví. A zde tedy bych jenom dodal, že otázkami, které jsou hlavním tématem jeho dnešního příspěvku, těmito otázkami se zabývá dlouhodobě, zabývá se tedy historií Polska, polských sakrálních památek v období po druhé světové válce, zabývá se i rekonstrukcemi kulturních památek sakrální povahy, jejich identitou a jako téma svého příspěvku si vybral Varšavu a sakrální památky po druhé světové válce. Mr. van der Mühlen, the floor is yours. Well, thank you. I will start immediately. Děkuji. Já rovnou začnu se svým příspěvkem. Varšava byla po druhé světové válce obnovena jako hlavní město nového socialistického státu. Během okupace byla velká část města poškozena. A po neúspěšném povstání v roce 1944 nacisté v odvětě vyhodili do povětří mnoho monumentálních staveb. Rolf Ciborovský ve své knize Varšava, zničené a znovu vybudované město, Warsaw, a city destroyed and rebuilt, která vyšla v roce 1964 v několika jazycích, uvedl, že rekonstrukce Varšavy byla výsledkem hlubokého odhodlání polského lidu vrátit svému hlavnímu městu jeho někdejší slávu. V prvních poválečných měsících nicméně nebylo jisté, zda bude Varšava hlavním městem Polské lidové republiky a ještě méně jisté bylo, zda bude zrekonstruována. Předběžná vláda v Lublinu nemohla dospět ke konečnému rozhodnutí, které město bude hlavním městem nového socialistického státu. Boleslav Bierut, pozdější faktická hlava státu, se obrátil na Moskvu s žádostí o radu. A zde byl Bierut podpořen Stalinem v tom, aby za hlavní město určil Varšavu. To by zaručilo představu určité kontinuity. A v Moskvě bylo Bierutovi doporučeno, aby hlavní město obnovili co nejdříve. První návrhy na přestavbu hlavního města, jejichž autory byly Helena a Šimon Sirkusovi, vznikly podle koncepce funkčního města, jak je formuloval Ciam. Tyto a další plány byly posouzeny delegacemi z Moskvy. První delegace odborníků vydaná Nikitou Chruščovem přijela do Polska v roce 1945. Druhá delegace, která se zabývala generálním plánem přestavby hlavního města, potom následovala v roce 1946. Členové delegace Baburov a Černyšev, profesoři z Moskevského institutu architektury, sepsali první návrhy na obnovu města. A tady cituji. Ve vašem plánu je centrum města představováno jako rozsáhlý areál státních, správních, průmyslových, hospodářských a finančních služeb a zároveň jako obchodní město. V tomto případě se nám zdá, že funkční dělení je posunuto příliš daleko. Nesmíme z centra udělat kapitalistické město. V dobách demokracie se města rozrůstala kolem náměstí, která byla místem setkávání občanů v městském měřítku. Zdá se nám, že autoři plánu věnovali velkou péči tomu, jak projít městem, ale příliš málo tomu, jak se v něm zdržovat a jak se v něm scházet. Moderní město v demokratické zemi musí mít své vlastní prostory pro setkávání pod čírým nebem, v blízkosti parlamentu, magistrátu, divadla. Plány na přestavbu Varšavy na funkcionalistické město byly nahrazeny novými plány. Ty spočívaly v rekonstrukci částí historického města a náměstí, včetně vybraných stavebních památek. Proto byl vytvořen úřad pro přestavbu hlavního města, neboli BOS.
Tento úřad hrál hlavní roli v publikacích o přestavbě, které úřady využívaly k vytvoření pocitu národní jednoty při přestavbě hlavního města. Hlavním architektem přestavby hlavního města se stal Josef Sigalin. Sigalin později ve svých pamětech napsal, že Bierut byl každý týden přítomen a velice úzce sledoval postup prací na přestavbě hlavního města. Předním architektem pro rekonstrukci architektonických památek se stal Jan Zachvatovič ve Varšavském, respektive v publikaci BOS Zachvatovič napsal, a opět cituji, úloha památky v novém životě musí být úplná. Konformita je spojena s řadou vlivů, které utváří psychiku prostřednictvím emocí, estetické nebo hysterické povahy a konečně prostřednictvím běžné didaktické funkce. Přesto však musí památka najít vhodné uplatnění jako objekt v největším organismu, ať už je to čtvrť nebo celé město. Kostel musí zůstat kostelem. Tím se uzavřela poměrně krátká debata o tom, jaký účel by měly mít rekonstruované kostely. Nikoliv muzeum nebo nějaký jiný nový účel, ale kostely měly zůstat místem bohoslužeb. V roce 1947 byl založen Úřad pro přestavbu kostelů, který hrál roli při financování koordinaci rekonstrukce církevních budov. O vnějším vzhledu budovy však nerozhodoval s konečnou platností. V roce 1949 byl vydán šestiletý plán přestavby od Boleslava Bieruta. Tato publikace představila polskému národu cíle přestavby a obsahovala i dojmy z obnovy a z toho, jak bude hlavní město vypadat. Šestiletý plán byl politickým pamfletem, jehož cílem bylo podpořit vlastenecké cítění při obnově hlavního města. Na počátku sovětského období se termín rekonstrukce používal pro označení rozsáhlé přestavby a nového plánování městské struktury, které doprovázelo proces výstavby socialistického města. A bezprostředně po velké vlastenecké válce, jak se v Sovětském svazu říkal druhé světové válce, se objevilo odhodlání rekonstruovat architektonické památky, které byly zničeny fašistickými okupanty. A při rekonstrukcích měly být památky osvobozeny nejen od válečných škod, ale i od vrstev, které poškozovaly čistotu staveb. Podobně tomu bylo i při rekonstrukci Varšavy. Obnova válkou poškozených budov začala samozřejmě již po skončení války. Historické budovy, které byly nedávno renovovány, byly zbourány, pokud nezapadaly do tohoto nového územního plánu. Příkladem je kostel svatého Andreje na divadelním náměstí, který navrhl Piotr Aigner. Budovy, ulice, shromažďovací prostory pod čirým nebem, jak je nazývali Baburov a Černyšev, byly osvobozeny od nežádoucích prvků. V zasedacích místnostech, respektive ve shromažďovacích prostorech pod širým nebem, byly rekonstruovány klíčové veřejné budovy z předchozích období a z let mezi vídeňským kongresem a neúspěšným povstáním v roce 1830. Tyto veřejné budovy byly dokonce přestavěny, v případě potřeby upraveny tak, aby lépe doplňovaly nové urbanistické pojetí. Již v meziválečném období se objevovaly nápady na přetvoření Varšavy, kritika tehdy. Zaznívala tehdy nicméně kritika, že městu chybí velkolepost hlavního města a památky spojené s polskou státností. Rozvinul se tedy teoretický diskurs o podobě polské architektury a byla snaha zabývat se podrobnostmi by bylo příliš dlouhé. Ciborovský zdůrazňuje, že k věrným rekonstrukcím byly použity Belotovy obrazy. To je částečně správné, nicméně ještě důležitější je vlastenecké zdůvodnění tohoto tvrzení. Rekonstrukce se staly jakousi kulisou. Kulisou scény, která záměrně vypadala jako město Stanislava Poniatowskiego, posledního zvoleného panovníka Polsko-Litevského království a významného aktéra ústavy 3. května. Kostely jsou významnou součástí této historické městské krajiny, jak ji zobrazil Beloto. Například kostel svatého Kazimíra na Novoměstském tržišti. Stavby navrhl jeden z nejvýznamnějších polských architektů té doby, Tilman Gamerski, a založila ji královna Marie Kazimíra, manželka krále Jana Sobieského, národního hrdiny. Za války byl kostel z velké části zničen. Oddělení grafiky Varšavské univerzity mělo ve své sbírce původní návrhy
Gamerského. A Politechnická univerzita měla velkou sbírku měřických výkresů, které vytvořili v meziválečném období studenti. Maria Zachvatová vytvořila návrh rekonstrukce, která proběhla v letech 1948 až 1952. Některé dosud stojící zdi byly rozebrány a postaveny znovu. Kopule byla nejprve pokryta železným plechem a o několik let později nahrazena měděným plechem, Také vnitřní vybavení, jako je oltář, a další vybavení používané při liturgii bylo zadáno a financováno Úřadem pro obnovu kostelu. Interiér je zjednodušenou verzí originálu. Hlavní církevní stavbou v historickém centru je samozřejmě katedrála svatého Jana Křtitele. Tato stavba je méně architektonicky významná, přesto má to, co dnes nazýváme památkovými hodnotami. Bylo zde korunováno několik panovníků Polsko-Litevské unie, mimo jiné Stanislav Leščínský a Stanislav August Poniatowski. Rekonstrukce začala v roce 1947 pod dohledem Jana Zachvatoviče. Nejprve bylo potřeba odklidit suť o objemu 4000 metrů krychlových. V sutinách se nacházely cenné pozůstatky, například náhrobky, architektonické prvky a umělecká díla. Některé části stavby byly v relativně dobrém stavu, včetně některých zdí presbytáře a severní stěny lodi. Velká část původních cihel byla obnovena a použita při restaurování. V lodi však byly umístěny také moderní železobetonové sloupy. V historické budově tak byl umístěn moderní skelet ze slouků a stropu. Klenby jsou však provedeny podobnou technikou jako v pozdním středověku a cihly použité na žebra byly vyrobeny jako věrné kopie podle originálu. Cihlové vnější stěny byly přeměněny z konstrukčních na závěsové, přičemž vlastní konstrukci stavby tvoří betonové sloupy pokryté omítkou v lodi. Na střechu byly vyrobeny nové cihly a tašky. Vnější část byla dokončena v roce 1952. Práce na interiéru pak pokračovaly ještě několik let. Fotografie interiéru kostela ukazují velký oltář, přesto se v přestavené verzi nachází se v něm nová polská ikona Černé Madony Częstochowskie. Ještě zajímavější však je hypotetická rekonstrukce fasády, tedy té části stavby, která je ve veřejném prostoru. V první fázi byly navrženy různé možnosti od věrné rekonstrukce novogotické fasády až po vytvoření hypotetické středověké věže. Nakonec byly vytvořeny dva návrhy, jeden na základě několika málo dostupných snímků fasády před novogotickou přestavbou a jeden hypotetický návrh ve stylu regionální vysuté gotiky. Vybrán byl druhý z nich. Tato volba byla v souladu s tradicí památkové péče z počátku 20. století v těch částech Polska, které byly pod ruskou nadvládou. Tato regionální varianta cihlové gotiky byla totiž vnímána jako polský národní stavební sloh. Již v meziválečném období se objevila myšlenka přestavět památkové objekty tak, aby vypadaly více polsky. Jejím smyslem bylo setřít odlišnou stavební kulturu cizí nadvlády. Velice častou kritikou Varšavy byl v té době také nedostatek památek, které by reprezentovaly polskou státnost. Rekonstrukce katedrály jako místa korunovací a přijetí slavné ústavy se stala stavbou takového národního památníku. Mimo historické centrum byly zrekonstruovány i některé architektonické památky. Jedním z příkladů, kdy delegace expertů ze Sovětského svazu podala návrhy na zlepšení, byl urbanistický plán Příkřížového náměstí. Bylo doporučeno vytvořit venkovní shromaždiště propojující významné veřejné budovy, včetně Národního muzea a budovy socialistické strany. Otisk tohoto nového veřejného prostoru byl zahrnut do publikace šestiletý plán přestavby hlavního města z roku 1949, která byla také distribuována ve velké míře mezi národ. Na tomto náčrtu je vyobrazen Panteon před rozsáhlou, to byla podoba
chrámu svatého Alexandra původně před rozsáhlou přestavbou na konci 19. století. Chrám svatého Alexandra byl v roce 1944 zničen nacisty. V roce 1947 vznikl první návrh na přestavbu kostela v podobném stavu, v jakém byl před zničením, a autorem tohoto návrhu byl Bohuš. Tento návrh byl nicméně úřadem zamítnut, byla uspořádána soutěž o nový návrh. Vítězové navrhli rekonstrukci původního návrhu od Piotra Eignera. Eignerův návrh byl součástí proměny Varšavy v moderní hlavní město v letech polské samosprávy po Vídeňském kongresu. Památková hodnota neoklasicistní stavby byla mnohem vyšší než hodnota pozdější přestavby chrámu v novorenesančním stylu. Je známo, že proti této přestavbě kostela svatého Alexandra podle Eignerova návrhu měl námitky Úřad pro přestavbu kostelů. Správně poznamenal, že tato stavba má méně míst pro věřící než kostel zničený za války. Zdá se, že se zde tedy vyvinula jakási shoda. Kostel byl rekonstruován podle Eignerových plánů, úřady však souhlasily s tím, aby byla vypsána soutěž na stavbu moderní kostelní lodi přilehající k samotnému panteonu. Byla uspořádána soutěž o návrh, stavba nové lodi pro věřící však nebyla realizována. Socialistické úřady představili mi očekávanou verzi památky neoklasicistní panteon, objekt, který se hodil na scénu tohoto náměstí veřejného prostoru, který spojoval významné administrativní budovy. Památková péče zahrnovala demolici části stávající stavby, jak ukazuje fotografie. Části novorenesanční budovy, včetně věže, byly poškozeny, ale nebyly zničeny. Protesty proti zničení věžních hodin se odehrály, nicméně byly ignorovány. Nový kostel byl z velké části novou stavbou, kromě části interiéru samotného okrouhlého chrámu. Při rekonstrukci kostela vedly rozměry již postaveného museli být vzaty v potaz rozměry již postaveného ministerstva hospodářské obnovy a nikoliv naopak, jak navrhoval Ciborovský ve své publikaci. Tvar rekonstruovaného kostela byl upraven tak, aby lépe doplňoval stávající budovu ministerstva, i když jen s drobnými odlišnostmi. Tyto vnější rozdíly se týkají velkého vlisu a průčelí chrámu. Po rekonstrukci vypadala Varšava zcela jinak, než jak vypadala v roce 1918. Před první světovou válkou byla náboženská krajina Varšavy velice rozmanitá. Po skončení druhé světové války vzniklo téměř homogenní říct. Ruské pravoslavné kostely byly odstraněny během meziválečného období a židovské synagogy byly zničeny během nacistické okupace. Všechny tři dnes prezentované kostely byly přestaveny v letech 1949 až 1956. V době, kdy byla Varšava rekonstruována v souladu s vývojem stalinismu pod dohledem Boleslava Běruta. Přestože přestavbu kostelů často koordinoval Úřad pro přestavbu kostelů, konečné rozhodnutí měl nicméně úřad VOS. Josef Sigalin, hlavní architekt dohlížející na obnovu hlavního města, ve svých pamětech napsal, že ten, kdo měl poslední slovo, byl nicméně Běrut. Případ kostela svatého Alexandra ukazuje, že Úřad pro obnovu kostelů se zabýval vybudováním živého místa pro bohoslužby s dostatečně velkým prostorem pro věřící, nikoli vzhledem architektonické památky. Metody památkové péče používané při obnově Varšavy zahrnovaly demolici prvků, které byly považovány za nežádoucí. Výmluvným příkladem je věž kostela svatého Alexandra. Při přestavě byly použity jak tradiční, tak moderní stavební techniky. Příkladem jsou betonové sloupy skryté za omítkou katedrále. Interiéry, o nichž jsem hovořil jen stručně, nebyly obvykle rekonstruovány, ale zjednodušeny. Vnější vzhled těchto církevních památek byl upraven tak, aby měl více polský charakter. Spojení s polským národním dědictvím bylo v tomto ohledu velice významné. Jednalo se o přístup památkové péče založený na hodnotách, nikoli na materiálu. Tento přístup se týkal také toho, co se dnes nazývá přístupem živého dědictví. Pro úřad pro obnovu kostelů byl důležitější účel kostela jako místa bohoslužeb než přesná replika předválečného stavu interiéru.
see were rebuilt. The concept of reconstruction of patrimony. Náboženské stavby hrály při výstavbě hlavního města důležitou roli, byly přestavěny církevní budovy s památkovými hodnotami, které mohly být využity k budování společné polské identity. Koncepce rekonstrukce dědictví za účelem budování vlastenectví měla dvojí původ, a to jak meziválečné teorie památkové péče, tak sovětské teorie. Rekonstrukce těchto kostelů nebyla v první řadě prováděna jako rekonstrukce míst kultu, ale jako rekonstrukce významné památky, které zapadlo do vlasteneckého programu do sjednocování národa s mýtem obnovy hlavního města a s výstavbou památek, které tento národ reprezentovaly. Hodnotový přístup památkové péči, jehož konečnou ambicí je budování vlasteneckého dědictví, je tedy to, co jsem se snažil ve svém příspěvku ukázat. Zajímavé už jenom z toho titulu, že máme možnost tady vidět vlastně památkovou péči v zemi, která byla silně postižená těmi ději druhé světové války a hodně z toho stavebního fondu historického bylo likvidováno částečně i záměrně. Také je zajímavé, řekněme, porovnávat situaci, poválečnou situaci v katolickém Polsku, na rozdíl od jiných zemí střední Evropy, mám na mysli zejména tedy takzvaného východního bloku ve střední Evropě, kde byly poměry spíše blíže k tomu profánímu nebo dokonce ateistickému. Takže to je velmi zajímavý příklad a zajímavé téma. A my navážeme zase teda tuzemským tématem, které je zase zajímavé z toho titulu, že se netýká natolik dějů druhé světové války, anebo ne. Přednášejícím nyní bude pan kolega Vít Honis, pracuje v Národním památkovém ústavu na pracovišti v Ústí nad Labem, je absolventem historie Univerzity Karlovy, celý život, jak ho známe, je památkářem, který se specializuje zejména na restaurování a prozradím ještě, že na půdě odborné organizace státní památkové péče je v celé republice jedním z dvou organologů, tedy velmi vzácná specializace. No a jak jsem říkal, pochází tedy, nebo nepochází, pracuje v Ústí nad Labem a zároveň tedy se zabývá otázkami památek pod Krušnohoří a právě té těžební aktivitě bude věnován jeho příspěvek. Pane doktore, máte slovo. Děkuji. Doufám, že vidíte prezentaci. A mohu přistoupit, vážení přátelé, ke svému příspěvku, který je věnován osudům sakrálních a exteriérových kamenosochařských památek severočeské těžební oblasti, prostoru podkrušnohorské pánve mezi městy Ústí nad Labem a Kadaň, a to konkrétně těm stojícím ve stínu známějších osudů duchcovského barokního hospitálu s Rainerovou freskou či přesunutého děkanského kostela v Mostě. Opírá se především o spisové a dokumentační materiály dosud provizorně inventarizovaného fondu těžební oblasti územního odborného pracoviště NPU v Ústí nad Labem. Stav těchto památek nepříznivě poznamenala poválečná výměna obyvatelstva i politická situace po roce 1948, kdy zákonem číslo 218 z roku 49 o hospodářském zabezpečení církví státem v atmosféře potlačování jejich společenského vlivu přešla péče o církevní kultovní stavby na státní úřad pro věci církevní a posléze na krajské a okresní církevní tajemníky příslušných národních výborů. Pardon, teď to nějak... Ano, už se to posunulo. Ve zmíněné oblasti zaniklo z důvodu povrchové těžby uhlí ve druhé polovině 20. století přes 100 sídel, jak trochu ukazuje
aspoň porovnání mapek rozhodující části oblasti s odstupem 40 let a samozřejmě s dopadem na památkový fond. Pro období před rokem 1958 je k této tematice s ohledem na nefunkčnost spolupráce s tehdy politicky a organizačně okleštěnou památkovou péčí dochováno velmi málo pramenných informací, zejména ohledně venkovských objektů. Dochované zápisy ze schůzí okresních konzervátorů z 50. let 20. století opakovaně informují o cíleném vandalském ničení těchto památek za pasivního přístupu příslušníků sboru národní bezpečnosti. Nástup další etapy vývoje do roku 1972 představuje rok 1958, kdy byl a na pozadí odstřelu výše zmíněného dukcovského barokního špitálu schválen první československý zákon o kulturních památkách, který mimo jiné umožnil vznik první odborné krajské, byť špatně personálně vybavené organizace, krajského střediska státní památkové péče a ochrany přírody, dále KSPPOP, podléhající krajskému národnímu výboru. Ta musela řešit i problémy záchrany alespoň výjimatelných prvků kostelů, kaplí a kamenosochařských děl před určením šířením povrchové těžby k likvidaci. Mnohé kostely byly již tehdy vykradené a zdevastované. V roce 1965 ředitel ústeckého KSPPOP upozorňoval radu severočeského KNV na špatný stav řady kostelů, narůstající případy vandalského ničení, mimo jiné ve Vysočanech a přesně u Chomutova, které musely být proto uzavřeny, a současně netečnost příslušníků veřejné bezpečnosti k těmto případům. Tehdejší orgány památkové péče při okresních národních výborech se opíraly nejen o spolupráci s KSPPOP, jehož ředitelem byl po doktoru Charvátovi od druhé poloviny 60. let až do normalizace doktor Sáva Suchevič, ale i o dobrovolné okresní konzervátory památkové péče, například pro okres Teplice to byl Rudolf Berwitz a posléze muzejní historička Jitka Budinská, pro Most od roku 1969 muzejní historička Hajde Manlová, pro Chomutov Zdeněk Vachata a Jiří Kinčil. Zejména při zápisech památek do státních seznamů hrály roli okresní kulturní komise a v atmosféře v závěru 60. let řešení těžbou ohrožených památek měl dokonce na pomoci i program L kulturní správy ONV Most z roku 1967 s výhledem do roku 1980 i se zapojením muzeí. Likvidace církevních objektů v těžební oblasti vesměs ve vlastnictví římskokatolické církve zahrnovala v první řadě vykoupení severočeskými hnědouhelnými doly za úředně stanovený finanční odhad. Odhadní částky však dle dobových vyhlášek byly nízké, bez reflexe umělecko-historické hodnoty a nesouhlas biskupské konzistoře v Litoměřicích s nimi býval odbýván tvrzením, že finanční kvóty pro objekty tohoto charakteru úředně neexistují. Jistého navýšení původní částky jednáními občas dosaženo bylo, ovšem tato částka byla účelově vázaná na obnovu jiných církevních objektů dle předloženého seznamu a její vyčerpání časově limitováno, například 10 let. U objektů považovaných za památkově chráněné k tomu přistupovala žádost o sejmutí památkové ochrany, které i přes námitky odborné organizace státní památkové péče bývalo ministerstvem kultury s ohledem na nadřazenost těžebních zájmů vyhověno, a to s podmínkou vyhotovení zaměření a fotodokumentace objektu, provedení archeologického průzkumu a zajištění přemístění hodnotných prvků vybavení či výzdoby. Naplnění těchto podmínek bylo nutno se někdy dožadovat opakovanými urgencemi. Následovalo vydání demoličního výměru, přičemž příslušný farní úřad řešil vystěhování a deponování či nové umístění mobiliáře kostela v případě památkově chráněného vybavení ve spolupráci či po dohodě s památkovými orgány.
případě tzv. Movitých památek byla v duchu tehdejší praxe a s přihlédnutím k plánům demolic památková ochrana záměrně uplatňována, bohužel velmi selektivně. Z rané fáze tohoto období lze zmínit ojedinělý přístup duchovního správce z Ervěnic na Mostecku, který před likvidací zdejšího pozdně barokního kostela svatého Jakuba roku 1959 neúspěšně usiloval o to, aby soubor vystěhovaného zařízení kostela nebyl rozmístěn do více objektů, ale zůstal zachován v celku přemístěním do kostela v Malém Březně. Nárůst demoličních záměrů postupně stavěl dotčené farní úřady i památkové pracovníky do vypjatých situací ohledně zajišťování transferů. V případě výše zmíněného kostela v Ervěnicích šlo o více než 10 plně naložených nákladních aut, která v době socialistického hospodářství upřednostňující jiné účely jejich využití bylo nesnadné zajistit a i depozitních prostor a změn v evidenci. V případě památkově nechráněných kostelů se navíc demolice kostela odehrála obvykle bez odborné dokumentace jeho hodnot. Byť pro obce nacházející se v území plánovaného rozšíření těžby byly od 60. let 20. století pracovníky SÚPOP v Praze zpracovávány umělecko-historické rozbory, soustředěné i na hodnoty nejvýznamnějších kaplí a kostelů, podmínky pro terénní činnost odborných pracovníků památkové péče nebyly minimálně do počátku 70. let 20. století dané situaci adekvátní s odrazem nedostatečné úrovni a objemu dokumentace a problémech s depozitními prostory. Navíc například chomutovský církevní tajemník duchovní upozorňoval, aby nereagovali na doporučení pracovníků KSPPOP k přemístění prvků ohrožených kostelů v předstihu, neboť jakékoliv přesuny vnitřního vybavení jsou podmíněny poradou s referátem pro věci církevní. Dobově ilustrativní mohou být okolnosti zániku kostela narození Panny Marie v Bystřici u Kadaně s klenutým pozdně gotickým presbytářem z počátku 16. století a hodnotnými vybavení. Přes odvoz některých nejcennějších prvků vybavení byl po vysídlení obce od roku 1967 jeho interiér přes opakované apely duchovního, dožadujícího se na památkových orgánech urychleného přemístění zbylého inventáře, překotně živelně devastován. Obvodní oddělení VB v Kadani, žádané o zajištění dohledu nad kostelem, záležitost vyřešilo dopisem na KSPPOP v Ústí nad Labem, aby zvážilo, zda prý náklady na přemístění nepřesáhnou několikanásobně skutečnou hodnotu památek v něm se nacházející. Situaci ironicky komentoval i článek v regionálních novinách Nástup z 19.1.1967, v němž se pisatel, snad tehdejší okresní konzervátor, pod pseudonymem jistého Pepíka, pozastavuje nad předurčením oltářů varhan kostela k zasypání s odpovědí rodiny, jestli v tom kostele bylo co cenného, tak ti, co tomu rozumějí, to jistě dávno odvezli, a jestli to nechají otevřený, budou mít cikáni o starost míň, budou mít čím topit. Podobný osud potkal barokní kostel svatého Václava v nedalekých Čachovicích. Jehož klenby nesly cenné malby s tematikou svatováclavské legendy od Františka Antonína Millera z roku 1751. Počáteční snahy odborných pracovníků památkové péče o zachování izolovaného kostela na pilíři v roce 1963 zástupci dolů odbyli ekonomickými argumenty i poukazem na nepříznivý pohledový kontrast kostela s těžbou znehodnocenou okolní krajinou. Za postupné živelné devastace vnitřního vybavení se podařilo v roce 1968 prosadit sejmutí
alespoň části klenebních maleb restaurátory Českého fondu výtvarných umění, nabízené sejmutí zbývajících maleb následujícího roku i bez nároku na honorář, však přes rozhořčení restaurátorů nebylo umožněno, neboť přístup do objektu byl orgánem památkové péče zakázán s odvoláním na statické ohrožení interiéru v důsledku demontáže a odvozu střechy pro využití na opravu jiné sakrální stavby. Vše ukončila demolice v roce 1970 a umístění transferu sejmutých maleb deponovaných v oseckém klášteře není dořešeno dodnes. Klasicistní kostel svatého Michaela Archanděla v Tušinicích byl poslední léta před svým zánikem roku 72 po přesunu raně barokního hlavního oltáře do kostela v obci Sené na Slovensku, využíván jako sklad obilí místního JZD s kuriózním odůvodněním, že v obci se již nenachází žádný jiný objekt ve stavu, který by toto využití umožňoval. Před likvidací bývalého mosteckého piaristického kostela Sedmi radostí Panny Marie po roce 1972, jehož klenby v interiéru nesly tehdy v době užívání kostela pravoslavnou církví již zabílený cyklus rokokových maleb regionálního malíře Jana Václava Čepra z počátku 70. let 18. století, zase nebyla v rámci přežívající přezíravosti vůči umění barokního období učiněna snaha aspoň o jejich průzkum, než kvůli transfer vedle vyjmutí několika nejstarších architektonických prvků a hodinového stroje. Oproti tomu u exteriérových kamenosochařských památek, na které byla tato oblast jedna z nejbohatších v Čechách, se obvykle podařilo před šířící se těžbou většinu kvalitnějších děl zachránit přemístěním zprvu do depozitních prostor, částečně od 70. let do nových lokalit. Tehdejší KSPPOP v Ústí nad Labem minimálně od roku 1968 vyzývalo prostřednictvím ředitele vedení dolů, aby upřesnili své požadavky na zásahy do obcí, aby bylo možno včas zajistit záchranu památek. Šlo totiž i o zabezpečení depozitních prostor, nacházejících se často v odlehlých památkových objektech, například v oseckém klášteře na zámku Jezeří v Dubcově, a takovým byl od 60. let 20. století depozitář v tehdy nevyužívaném kostele svatého Václava ve Vysočanech u Žatce. Zpočátku na něj dohlížel žatecký restaurátor a okresní konzervátor akademický sochař František Rada, který se snažil opakovaná vloupání do objektu řešit navázáním spolupráce s okolními obcemi ohledně dohledu. Narazil však na nepochopení a dokonce výhrušku zatčením. Při dalších vloupáních došlo v roce 1969 k devastaci varhan a oltářů a k dalším vloupáním, při nichž, přestože akademický sochař Rada raději některé kamenné artefakty vzal k sobě do ateliéru, bylo mnoho zejména dřevěných prvků odcizeno, rozbito či dokonce spáleno. Nakonec musel být depozitář zrušen, část artefaktů, konkrétně dřevěné sochy, byly předány muzeu v Chomutově, většina kamenosochařských děl měla být umístěna v okolních obcích. Takto byla ohrožena i díla in situ, například tento ikonograficky pozoruhodný pilíř 14 svatých pomocníků z roku 1716 v Čachovicích u Chomutova, který byl již v době před transferem do Valtířova u Ústí nad Labem po roce 1965 oloupen o většinu sochařské výzdoby. Jejíž zbytek byl ale poté odcizen i po znovu postavení v nové lokalitě. Problízká pletencová boží muka i sochu svatého Jana Nepomuckého, již předtím vandalsky sraženou a rozlámanou, přes opakované pokusy nebyl poskytnut pro vytíženost jinými úkoly ani nákladní vůz pro jejich přepravu.
Rostoucí nároky na záchranu památkových hodnot v zájmových územích těžby vedly 10.8.1972 k uzavření tzv. Trojstranné dohody mezi Ministerstvem kultury ČR, Severočeským KNV a Federálním ministerstvem paliv a energetiky o vypořádání škod na kulturních památkách způsobených těžební činností, otvírající současně poslední etapu daného období do počátku 90. let 20. století. Pro dané účely měly být vyčleněny finanční objemy a zřízeny specializované pracovní skupiny. Uzavření dohody předcházela trpká předehra v podobě požadavku Severočeských dolů Ležáky z roku 1971, aby KSSP POP v Ústí nad Labem zastavilo veškeré záchranné a dokumentační práce, neboť dokud nebude uzavřena dohoda, platné předpisy neumožňují úhradu nákladů na dokumentaci a záchranu památek. Činnost trojčlenné pracovní skupiny pro těžební oblast při KSSP POP v Ústí nad Labem je spojena se jmény doktora Karla Krause a Soni Rambouskové, zajišťující vedle evidence deponovaných artefaktů především organizační zajištění průzkumu, dokumentace včetně filmové, transferů a souvisejících restaurátorských prací, či s architekty, především akademickým architektem Antonínem Kudrnáčem ohledně nového umístění transferovaných děl. To umožnilo ve větší míře než v předcházejícím období realizovat archeologické i restaurátorské průzkumy a zaměření a také zajistit i transfery nejhodnotnějších prvků výzdoby a vybavení kostelů, komplikované však tím, že práce bylo možno proplácet již jen takzvaným socialistickým organizacím, nikoliv osvědčeným jednotlivcům z dřívějška. Obvyklou praxi, kdy památkově nechráněný kostelní mobiliář býval s výjimkou zvonů odprodáván na Moravu či Slovensko, již nahrazovala snad s výjimkou varhan tendence k umístění v jiných kostelích diecéze, kraje, respektive okresu, což se odráželo i v dobovém usnesení okresního národního výboru v Mostě. V rámci souboru mosteckých kostelů si vedle přesunu děkanského kostela v Mostě zasluhuje pozornost akce záchrany téměř celého souboru cenného barokního zařízení minorického kostela svatého Františka Serafínského před jeho likvidací v roce 1977. Připravena byla již roku 1975, kdy byl pracovníky KSSP POP vybrán pro transfer kostel svatého Jiří v českých Zlatníkách u Mostu. Zvažovány byly dvě varianty. Za A přemístit celé zařízení vyjma postranních sloupů hlavního oltáře propojených s architekturou závěru kostela asi 10 kostelních lavic a některých dílčích prvků. A za B přemístit jen sochařské a význačné řezbářské prvky, včetně oltářních obrazů pro galerijní řešení interiéru. Architektonické a projektové řešení řešil inženýr architekt Jindrák, který se od počátku přikláněl k realizaci první varianty a zabýval se i možností přemístění alespoň části klenební freskové výzdoby, s níž se původně nepočítalo. Tu komplikovalo odlišné řešení kleneb. V minorickém kostele převažovaly klenby plackové, zatímco v českých Zlatníkách křížové. I to, že kostel ve Zlatníkách měl méně klenebních polí. Inženýr architekt Jindrák problém částečně vyřešil úpravou klenebních hran s broušením. Generálním dodavatelem bylo družstvo Štuko, s nímž však v průběhu vznikaly problémy. Pracovníci byli například počátkem 80. let náhle odvoláni na dokončení prestižní akce obnovy Národního divadla. Restaurátorské práce na sochařské a řezbářské výzdobě, včetně obrazů, přidělovala Komise Českého fondu výtvarných umění značnému počtu restaurátorů v duchu dobového oddělování prvků uměleckých, tedy sochy a obrazy, od řemeslných, což byly oltářní architektury. Téměř každou sochu restauroval někdo jiný za problémů s koordinací finalizace.
Tato akce se vlekla přes 15 let a byla v období 80. let doprovázena zničením některých soch a dalších prvků výzdoby oltářů z umělých mramorů, které se díky nevhodnému uskladnění doslova rozpadly, včetně ztráty některých prvků řezbářské výzdoby. Roku 1984 ji dokonce poznamenala emigrace restaurátorky, jíž byla svěřena část výzdoby oltáře svaté Lidviny na západ. Oltář pak mohl být vyzvednut z poměsíce zapečetěného ateliéru až následujícího roku 1985. A ku podivu v témž roce vyjádření Jiřího Kotalíka z rozporu s prvotní koncepcí již doporučovalo galerijní řešení interiéru, včetně prezentace práce restaurátorů s tím, že není třeba přemístit a instalovat kompletní oltářní architektury, prý nemají všechny tak vysokou hodnotu. Prvotní záměr se tedy zřejmě vlivem politických okolností začal stáčet ke zřízení expozice barokního umění, dokládající péči socialistického státu o kulturní bohatství těžební oblasti, včetně úrovně České restaurátorské školy. Naštěstí se podařilo i přes skutečnost, že Měnov v Mostě se snažil objektů zbavit a usiloval o převedení na KSSP POP v Ústí nad Labem, které však nedisponovalo mzdovými prostředky na provoz konceptu objektu. Prvotní koncepci udržet, byť dokončení se uskutečnilo v již změněných společenských podmínkách roku 1992. Jak vidíme, rozměry klenebních polí i dimenze presbytáře neumožnily osadit klenební malby i architekturu hlavního oltáře v plném rozsahu, čímž celkový dojem tohoto souboru poněkud utrpěl. Z dalších početních ztrát lze stručně zmínit zánik barokního kostela svatého Petra a Pavla v Lipticích u Duchcova z 20. let 18. století, dílo proslulého litoměřického stavitele Octaviana Brodža, jehož interiéru dominovala kontrastně vůči projmutému závěru konvexně vystupující architektura úvodního hlavního oltáře a barokní kazatelna. Dané možnosti ale alespoň přinesly cenné objevy gotických nástěnných maleb v interiérech kostelů v Popistech a Židovicích u Mostu a poněkud mladších kiaroskurových maleb v kostele svatého Mikuláše v Holešicích, které se podařilo, byť pod časovým tlakem, jen částečně transferovat na panely pro expoziční využití. U kamenosochařských děl zmíněná dohoda umožňovala zajištění jejich přemístění na základě hospodářské smlouvy s KSSPPOP, nikoli však úhradu na případné restaurování. Šlo například o sochařskou výzdobu interiéru kaple svatého Jana Nepomuckého u Dřínova, přemístěnou do areálu poutního kostela Panny Marie Bolestné v Mariánských Radčicích. Tam byla přemístěna i část vybavení albrechtického kostela, byť z průtahy ohledně proplacení nákladů. Navíc umístění soch s církevní tematikou na veřejnosti exponovaných místech nebývalo z politických důvodů vždy vítáno. Téměř všechna skulpturální díla z historického jádra Mostu po přechodném deponování byla soustředěna ke kostelu povýšení svatého kříže ve Vtelně či do obce Bečov u Mostu, díla z oblasti Dolního Jiřetína do Litvínova či ke kostelu v Českých Zlatníkách. Kamenosochařská díla zlikvidovaných Ervěnic se nepodařilo transferem do Malého Března u Mostu zachránit komplexně. Také na Chomutovsku nové umístění kamenosochařských děl ze zmíněného zrušeného depozitáře ve Vysočanském kostele provázely problémy. Na rozdíl od vstřícného přístupu obce Strupčice, osazení v sousedních údlicích narazilo na neschopnost obce zajistit přípravu. Oprava zdi pro osazení soch byla provedena velmi nekvalitně, přemístěné sochy byly nalezeny poškozené a naději neskýtalo i provedení úprav prostranství dle návrhu inženýra Huška. Většina podobných památek z obcí Ahníkov, Račice, Naší a Brančíky u Chomutova byla umístěna na základě požadavku KSSPPOP na prostředí podobné krajině i z hlediska majetkové
držby do obcí Blahuňov a Místo. Zde tento krucifix s panou Marií Bolestnou z Radčic zde obyvatelé požadovali ponechání na původním místě až do doby vystěhování. Ke zdařilejším možno počítat druhotné umístění kvalitních barokních soch svatého Felixe z Kantalíče a svatého Jana Nepomuckého z můstku před kostelem v Holešicích na zábradlí můstku před areálem kostela a fary v Mariánských Radčicích. Starší transfery však nebyly vždy plně dořešeny. Šlo například o relief Panny Marie Pomocné z výklenkové kaple obce Hrdlovka. Přes veškerou snahu to však nemohla být rovnocenná náhrada za vytržení z autentického umístění. Například pohledově nepochybně šťastné umístění, druhotné umístění 4 barokních výklenkových kaplí s reliefy cyklu 7 bolestí Panny Marie k cestě ke kostelu povýšení svatého kříže ve Vtelně přerušilo původní symbolickou vazbu s areálem poutního kostela v Mariánských Radčicích. Některá sochařská díla v důsledku další exploatace krajiny či jiných zájmů změnila umístění do dnešních dnů až 3x a někdy se ocitla v nepříznivém kontrastu s moderní zástavbou, konkrétně v Novém Mostě. Dědictvím této doby jsou stále přežívající laické představy, že tyto památky lze nadále stěhovat dle aktuální potřeb, dále nevyjasněná provenience či vlastnictví některých kamenosochařských artefaktů ze zlikvidovaných objektů. Závěrem, z odstupu doby je zřejmé, že tehdejší nasazení pracovní skupiny pro těžební oblast bylo značné. Například transfer byl zajištěn pro více než 100 dnes chráněných kamenosochařských děl, nepočítaj v to nezanedbatelný počet artefaktů památkově nechráněných, přičemž souběžně bylo nutno se věnovat i ostatním památkám a často na pozadí konfliktů s dobovými ideologickými předsudky, konkrétně ještě v 80. letech živými obavami z revanšismu šlo o památky po německém osídlení a potlačováním politicky nevyhovujících etap historického vývoje. I ve farnostech převládal pocit marnosti před molochem likvidační mašinérie. Situaci, která navozuje srovnání s wagnerovským termínem geniální improvizace v daných podmínkách ovšem vynucené, charakterizovala atmosféra hektického manévrování mezi alternacemi transferů či nového umístění, někdy i mimo kraj, osobními kontakty a účelově podbarvenou argumentací úměrně politickým okolnostem pod časovým tlakem těžebních zájmů, kterou mistrně vystihly záběry nepochybně nejzajímavějšího z dokumentárních filmů o zanikajících obcích Daň za světlo režiséra Šikla o zániku obce Pernéřov. Já vám, vážení přátelé, děkuji za pozornost a omlouvám se, že jsem trochu přetáhl. A my děkujeme panu kolegovi Honisovi za velmi poutavý příspěvek patrně z oblasti nejvíce zkoušené krajiny České republice po druhé světové válce. A nyní tedy bychom hned pokračovali, abychom ještě vytvořili prostor pro diskusi. Následuje příspěvek, který se zabývá tedy především konkrétní situací po roce 1948, respektive 49, zase je to orientováno regionálně. Představuji vám pana Ladislava Holoubka, který zastupuje biskupství Královéhradecké a zároveň tedy Univerzitu v Hradci Králové. Je absolventem studia archivnictví a pomocných věd historických rovněž v Hradci Králové. Je archivářem a knihovníkem, v současnosti absolvuje postgraduální studium a já mu nyní tedy předávám slovo. Ježiš.
Vážení přátelé, ještě jednou dobré odpoledne. Vítáme vás tentokrát u našeho společného příspěvku. V mém případě tedy od Longdyré, dlouhý oblouk k biografickému výzkumu. V našem příspěvku představíme osobu kněze a ochránce památek Huga Doskočila. Zvolili jsme chronologický přístup. Nejprve zmíníme základní životní data a dlouhodobé působení Huga Doskočila v Královéhradecké diecézi. Posléze přistoupíme k představení jeho běžné každodenní agendy ochránce památek, kterou rovněž vykonával značně dlouhé období. V jedné osobě se setkáváme s člověkem plně integrovaným do římskokatolické církve a současně zastávajícím významné pozice a současně se státním konzervátorem. Huga Doskočil pocházel z východočeské obce Hrátnice, německy Friedrichswald, která se nalézá v okrese Ústí nad Orlicí. Narodil se 1. dubna 1875 do tamní selské rodiny. Do rodné obce se během života vracel z důvodu profesních i osobních a je zde také pohřben. Po absolvování gymnázia v Lanškrouně, kde roku 1895 maturoval s vyznamenáním, se rozhodl pro kněžské povolání. Za Královéhradeckou diecézi nastoupil do České koleje Bohemicum v Římě, tedy na místo formace budoucí české kněžské elity. Mezi absolventy Bohemika a posléze Nepomucena nacházíme biskupy vyučující v kněžských seminářích a na teologických fakultách a další významné osoby českých církevních dějin. Teologii Hugo Doskočil studoval na papežské univerzitě De Propaganda Fide a svůj pobyt v Římě zakončil po kněžském svěcení dne 10. března 1900. Mladý 25-letý kněz se vrátil do domovského biskupství a stal se součástí specifického organismu diecézního dvora. Pro fungování římskokatolické církve mají značnou důležitost oficiální dokumenty doktrinální, disciplinární a právní povahy, ale její vnitřní klima rovněž vychází z dlouhodobě platných, opakovaně stvrzovaných zvyklostí. K ním patří například poslušnost vůči představeným, osobní zbožnost, sociální inteligence nebo úspěchy v pastorační péči o věřící. Někteří nadaní bohoslovci jsou kromě toho obvykle určeni k zastávání řídících funkcí v blízkém okruhu biskupa, středobodu diecézního dvora, případně ke specializovaným činnostem, například v rámci církevních soudů. K těmto pozicím předběžně směřují zpravidla již v průběhu studií a formace. Huga Doskočil jakožto začínající klerik nejprve strávil rok na kaplanském místě, ale i hned po této krátké zkušenosti s pastorací odešel do centra diecéze Hradci Králové. Zde se stal ceremonářem a sekretářem biskupů Edvarda Jana Brynicha a Josefa Doubravy. Jejich podobizny vidíme v prezentaci společně s fotografií historické části Hradce Králové, kde se nachází biskupská rezidence a biskupský seminář. Mezi jeho úkoly tedy patřilo doprovázení biskupa, výpomoc při vedení jeho kanceláře, organizace a řízení posvátných obřadů při pontifikálních bohoslužbách a biskupských funkcích. Nadaný kněz byl vyslán k dalším studiím do Vídně, kde pobýval ve Frintaneu, vídeňské obdobě Bohemika, a kde se na Vídeňské univerzitě věnoval hned třem teologickým oborům – biblistice, dogmatické teologii a církevnímu právu. Vzdělávání bylo určeno budoucím vyučujícím v diecézních bohosloveckých učilištích a Hugo Doskočil je zakončil třemi rigorózními zkouškami s vyznamenáním, takže mohl požádat a skutečně taky učinil o promoci sub auspicis, tedy o promoci za přítomnosti panovníka císaře Františka Josefa I. Slavnost se odehrála 12. července 1910 a Hugo Doskočil měl podle pamětníků při této příležitosti od panovníka obdržet prsten, který si v pozdějších letech nasazoval při významných příležitostech. Již před ukončením studia nastoupil jako přednášející v Královéhradeckém kněžském semináři, kde se věnoval novému zákonu. Později se zde stal na dobu 38 let rektorem.
Jednalo se o etablovanou instituci s tradicí od roku 1802 s 5 studijními ročníky. Navázal tak na dobu ceremoniářského působení. Zůstal v centru diecéze a věnoval se výchově budoucího kněžstva. K rektorskému působení se postupem času přidružily další pozice. Konzistorní rada v roce 1914, prosynodální examinátor v roce 1921. Opakovaně působil rovněž u diecézního soudu. Z různých dalších titulů, které dosáhl, můžeme zmínit například monsignorát z roku 1922, titul domácího prelátu jeho svatosti, jmenovací breve k tomuto titulu papeže Pia 11. z roku 1935 můžeme vidět v prezentaci. Úvodní informace nám představili Huga Doskočila jako kněze úspěšně zařazeného do diecézního dvora a celocírkevního kurzu honoru. Na tomto fóru o něm ovšem hovoříme proto, že souběžně s pozicí rektora a dalšími vnitrocírkevními pozicemi vykonával po celé meziválečné období funkci státního konzervátora pro okres Hradec Králové. Role v žádném případě nestály proti sobě. Zmíněný Josef Doubrava měl značný zájem o umění. Součástí jeho episkopátu se stal umělecký mecenát a Královéhradecká galerie dnes spravuje jeho rozsáhlou sbírku obrazů. V podnětu Josefa Doubravy se v kněžském semináři také vyučovaly dějiny křesťanského umění. Výuky se od druhé poloviny 30. let ujal právě Hugo Doskočil. Ten sice neměl systematické vzdělání v oboru, ale orientoval se v něm velmi dobře. Když se v roce 1919 v návaznosti na starší strukturu konzervátorů konstituoval nový systém, obdržel své první jmenování také Hugo Doskočil. Přednímu českému historikovi umění a hlavnímu organizátorovi ochrany památek Zdeňku Virtovi tehdy poděkoval za, cituji, vzácnou přízeň, že pověřený jsem byl čestným úkolem konzervátora pro historické, umělecké a lidové památky v okrese Královéhradeckém. A chci dát ti zároveň ujištění, že bude mojí upřímnou snahou věnovat ti veškerou péči ochraně řečených památek. Zároveň v tomtéž listu reflektoval změnu společenské atmosféry. Při této příležitosti se musím zmínit o tom, že nedávno, kdy na náměstí Královéhradeckém pořádán byl sociálně demokratický tábor lidu, použito bylo i řečníkem, i nevázaným davem mladých jako tribuny krásného barokního sousoší Mariánského, přičemž toto sousoší bylo poněkud poškozeno. Zakročil jsem tedy, jelikož 1. května má se konat i podobný tábor lidu na zdejším náměstí u zdejšího politického úřadu, aby učiněno bylo opatření, by onen politováníhodný případ se neopakoval. Funkci okresních konzervátorů vykonávali korespondenti dobrovolně, ale jednalo se často o vynikající znalce dalece přesahující lokální rámec. K jejich hlavním úlohám náležela dokumentace památek. Poskytovali tedy informace, soupisy či fotografie. Nadřízené orgány využívaly jejich znalosti místních podmínek a situace, proto se na ně obraceli s žádostmi o konzultace nebo zásah ve prospěch konkrétní budovy nebo předmětu. Ministerstvo školství a národní osvěty nebo památkový úřad dále mohli okresní konzervátory pověřit dohledem nad výkopy a restaurováním památek, a instrukce z roku 1919 je nazývala důvěrníky osvětového odboru ministerstva. V prezentaci nyní vidíme ukázky z korespondence adresované Hugovi Doskočilovi, ukazující různé návrhy uměleckého zpracování části oltářů nebo celých částí liturgických prostor zaslané k jemu k vyjádření. Agenda spojená s konzervátorskou činností byla skutečně značně rozsáhlá a zahrnovala velké množství témat. Huga Doskočila oslovoval památkový úřad, představitelé samosprávy, ale také jednotliví duchovní správci nebo učitelé. Někdy je žádali o radu, jindy o zakročení v určité věci, ale v některých případech se iniciativy chopil sám okresní konzervátor. K typickým situacím, kdy do dění konzervátor vstoupil, docházelo při opravách sakrálních nebo jiných budov, úpravách jejich vzhledu,
při výstavbě nových komunikací, poškození soch ve veřejném prostoru nebo při návrzích na razantní změnu jejich historického rázu nebo rázu urbánního prostředí nebo při dalších nejrůznějších opravách. Řadu písemností obdržel také konzervátor na vědomí. Jeho pozice vycházela nejen z odborných a místních znalostí, ale také ze zapojení do odborných a místních sítí, v nichž byl uznáván jako expert. Výkon funkce se samozřejmě neomezoval na písemný styk, ale zahrnoval také osobní schůzky s aktéry, cestování a v případě farností někdy dokonce spojené s citacemi. Dále prohlídky přímo na místě. Mezi listy někdy nacházíme svědectví o peripetiích, jež jednání provázela. Jako příklad můžeme uvést dopis faráře v Kišperku, dnes v Letohradě, Adolfa Hubálka z roku 1926. Cituji. V Kunčickém kostele chtějí zavést elektrické světlo a co nelze schvalovat také kolem obrazu. Rám obrazu by toho ani nesnesl, pak šňůra žárovek nebývá spolehlivá. Já jim to nechci dovolit, radši jim to vymluvit. Mám s takovou umíností selskou pravou svízel. Oni všemu lépe rozumí než já, tak ať to slyší z kompetentních míst. Zapojení do církevních a světských struktur se projevovalo přímo v Hradci Králové. Hugo Doskočil se intenzivně zabýval nejen stavem zdejších sakrálních památek, ale rovněž asanací městských hradeb v souvislosti s rozvojem města mezi světovými válkami a opakovaně spolupracoval s architektem Božou Dvořákem z Pardubic či knězem a politikem Františkem Rejlem. Když ve 30. letech 20. století přistoupil biskup Mořic Pícha k opravě katedrály svatého Ducha, Hugo Doskočil se stal jedním z hlavních poradců po celou dobu prací. Například text z roku 1937 v souvislosti s větracím systémem a obnovením vchodu do krypty konstatuje. Skutečné provádění díti se bude vždy dle skutečného zjištění stavu, dle společné dohody a respektování přání pana konzervátora, tedy Huga Doskočila. Měl k dispozici podrobné zprávy stavitele o stavu jednotlivých částí biskupského chrámu a návrhy postupu, neboť některé části trpěly kombinací několika neduhů. Stavitel Robert Schmidt nám zprostředkovává i aktuální situaci velké hospodářské krize. Cituji. Jinde je toho trusu sice méně, ale všude dosti, aby zakrátko bylo zničeno vše, co je ze dřeva, ale i z kamene, neboť i na kámen, ba železo a ostatní hmoty holubý trus působí ničivě. Jest proto nejvyšší čas, aby byly holuby z celé katedrály vypuzeni, jako se to stalo na chrámu Panny Marie, aby jim byl zamezen přístup do veškerých prostorů, půdních, běžních a podobně. Aby byli pokud možno schytáni a eventuálně rozdáni chudým a nezaměstnaným. Ve spolupráci s Božou Dvořákem připravil Hugo Doskočil novou heraldickou výzdobu presbytáře v katedrále, doplňovanou i později. Hugo Doskočil také fungoval jako prostředník mezi vojenskou správou a státním památkovým úřadem. Když se v Hradci Králové opravovalo sídlo 4. pěší divize, tedy bývalá kolej Tovaristva Ježíšova, dnes Nové Adalbertinum, vojáci žádali o subvence, protože okresní konzervátor trval na opravě některých kamenných prvků, což vedlo k navýšení rozpočtu. Kromě vlastního Hradce Králové věnoval odpovídající pozornost majetkům biskupství v Chrasti u Chrudimi, kde probíhaly opravy v době tzv. Protektorátu Čechy a Morava. Hugo Doskočil se ale neomezoval jen na výuku v semináři a korespondenci nebo zasílání fotografií památek. Jeho zálibám patřila kampanologie, jejíž znalosti bohatě využil při řadě přednášek a záchraně zvonů před rekvizicemi za obou světových válek, přičemž spolupracoval s Václavem Wagnerem nebo Jaroslavem Dobrodinským. Při výrobě odlitků zvonů určených ke zničení pro válečné účely využíval při této práci pomoci alumnů zdejšího semináře a v letech tzv. Protektorátu spolupracoval na rozhlasovém pořadu Zvony mého kraje, který posluchačům zprostředkoval hlas zvonů z různých částí okupované země.
Podle dostupných vzpomínek měl Hugo Doskočil absolutní hudební sluch, doložený jsou jeho konzultace při opravách hudebních nástrojů. K dalším oblastem jeho zájmu patřili koně. Měl k ním vztah jistě vzhledem ke svému původu, ale podle dostupných informací také přispíval svými radami různým lidem k jejich chovu. Úspěšná kariéra talentovaného a, jak vysvítá ze vzpomínek, poněkud úzkostlivého muže byla náhle přerušena v polovině 20. století v souvislosti s tvrdým postupem komunistického totalitního panství vůči římskokatolické církvi. Kněz v důchodovém věku měl pokračovat v konzervátorské činnosti. Ještě v roce 1947 obdržel dekret na dobu do konce roku 1950. V srpnu 1949 byl však zatčen a v následném vykonstruovaném procesu doktor Hugo Doskočil a spol. Odsouzen jakožto údajný agent CIC s podílem na tisku protistátních letáků k desetiletému trestu odnětí svobody. První polovinu 50. let tak strávil za zdmi věznic Plzeň, Bory a Valdice. Prezident republiky Antonín Zápotocký mu po uplynutí poloviny trestu v lednu 1955 udělil milost, čestná občanská práva získal zpět až v červenci 1956. Po návratu z vězení dožil v ústraní v Hradci Králové, kde zemřel v roce 1961. K dokladům doby a perzekuce římskokatolického kléru náleží dokument z května roku 1955, v němž konzistoř, která nikdy neobdržela oficiální sdělení o odsouzení, žádala o prominutí platby za léčbu v nemocnici. Cituji. Doktor Hugo Doskočil byl roku 1949 zajištěn. V této době, kdy byl odsouzen, pozbyl veškerého svého majetku. Po svém propuštění z vazby ve Valdicích dne 2. února 1955 ocitl se úplně bez prostředků a žije toho času z milodarů, než bude vyřízena jeho žádost o důchod. Hugo Doskočila označujeme v názvu našeho příspěvku jako v úzovkách diecézního konzervátora. Toto označení sice systemizace biskupství neznala, v textech se objevuje jen ojedinělé a diecézní konzervátorské centrum biskupství Královéhradeckého vzniklo až roku 2005, ale uvedené označení použil biskup Mořic Pícha ve svém poděkování při slavnostním opětovném otevření Královéhradecké katedrály v roce 1941. Cituji, na svých cestách vizitačních po diecézi shledal jsem téměř všude naše venkovské kostely východních Čech. Mnohdy to skvosty stavitelského umění nejen v nejlepším stavu, ale přímo nádherně opraveny a vyzdobeny díky horlivosti duchovních správců a velké obětavosti věřících a patronů kostelů, ale také nezměrné lásce a odbornému zásahu našeho diecézního konzervátora, preláta monsignora doktora Huga Doskočila. Hugo Doskočil přímo ve své osobě propojoval světy, jež bývaly zejména v době po roce 1918 striktně oddělovány. Dokázal se úspěšně etablovat v rámci diecézního dvora jako nadaný kněz a současně mnoho let zastával funkci okresního konzervátora v Republice Československé. Můžeme jej tedy zařadit k jiným, někdy známějším kněžským osobám, které zvolili historii, dějiny umění a památkovou péči za oblast svého zájmu a prosadili se v církevním i profánním prostředí. Nadšením a erudicí získanou vlastní pílí se Hugo Doskočil může srovnávat s biskupem Antonínem Podlahou z hlediska nadání a dlouhodobému vzestupu až do doby po roce 1948 se v některých ohledech blíží Josefu Cibulkovi. Na úplný závěr ocituji pasáž z legitimace podepsané Zdeňkem Wirtem v roce 1919 o okresním konzervátorovi. Jeho úkolem jest bdíti nad památkami historickými v oblasti jeho působení a podávati zprávy o jejich stavu. Všechny úřady státní, samosprávné i duchovní se vyzývají, aby vycházeli všemožně vstříc a usnadňovali mu vykonávání jeho čestného úřadu. Děkujeme vám za pozornost.
Já děkuji oběma pánům, panu Sklenářovi a panu Holoubkovi, kteří jsou autoři a zároveň tedy mluvčí v tomhle případě. A nyní tedy nám zbývá málo času, uvidíme, jak režie to celé tedy bude dál organizovat, ale v každém případě přišly dotazy. Shodou okolností bych tímto způsobem tedy chtěl zahájit tu závěrečnou diskusi našeho prvního bloku. A shodou okolností tedy všechny tři dotazy pocházejí od našeho kolegy z Pamiatkového úřadu Slovenské republiky, od Tomáše Kovalského. A první je právě na Michala Sklenáře. Nevím, jestli Michal Sklenář tu otázku měl možnost vidět. Ne, tak já ji přečtu, já ji přeložím tedy, jak se v kontextu hloubkového dějinného přehledu dějin religiozity stavíte k případům výsměchu vůči religiozitě a zbožnosti, s nimiž se setkalo slovenské obyvatelstvo po roce 1918 ze strany českých vojáků, případně jiných sem přicházejících zaměstnanců. Pane doktore, jste schopen na to odpovědět? Možná jenom v té obecné rovině, že samozřejmě ty projevy určitého vykořenění lidí, kteří přicházejí do nového prostředí, tak to není specifikum doby po roce 1945 určitě. Ono tak jako u Čechů, kteří přicházejí do tradičního slovenského prostředí, ať už římsko- nebo řecko-katolického, tak lze sledovat nějaké negativní projevy, tak podobně máme svědectví o, řekněme, zvlažnění postojů slovenských občanů, kteří naopak po druhé světové válce přicházeli do pohraničních oblastí, čili je to nějaký projev, který asi nelze spojovat vyloženě s národností nebo s konkrétní dobou, ale který provází ten zvláštní okamžik odchodu člověka z nejrůznějších pohnutek sociálních s vidinou lepšího ekonomického postavení a podobně do nového prostředí a tahle ta změna často může být spojena s nějakou změnou jeho osobní spirituality nebo případně s rozvolněním vztahu k religiozitě. I když samozřejmě pan kolega asi naráží na ty systematičtější projevy. Děkuju moc krát tedy. Za pana Kovalského si dovolím poděkovat též. A druhý dotaz, rovněž se zeptám, pan Markus van der Möhlen, jestli obdržel překlad toho dotazu. Pokud ne, ano, prosím. Takže já to přečtu a paní tlumočnice vám to přeloží. Zde je dotaz, jaká byla reflexe rekonstrukce města Varšavy na západě, to znamená v tehdejším kapitalistickém světě. Nejde jen o reflexi v mezinárodních chartách. Byly případně hlubší reakce než ten referující ve smyslu cestovních reportáží a zpráv. Oh, well, that's a question I find very difficult to answer now. I haven't studied this. To je otázka, kterou je pro mě velice těžké teď zodpovědět. Toto téma jsem podrobně nestudoval, ten postoj západu. Existují publikace z té doby v několika jazycích, ve francouzštině, v angličtině. Ty byly distribuovány jako taková propaganda v západních zemích. Co bych k tomu mohl říct, co je možná zajímavé, je to, že obecně za to, když se na západě hovoří o rekonstrukci Varšavy,
Vždycky se hovoří o starém městě, někdy i o novém městě. Ale ten poslední příklad, který jsem uvedl, kostel, je daleko od historického centra. Většina výzkumu a i většina té reflexe rekonstrukce Varšavy se zaměřovala právě na staré město a zapomíná se na to, že ta největší část je vlastně mimo to staré město, mimo to aktuální historické centrum. To byl ten stalinistický přístup, ty vybrané památky a ty jsou, řekl bych, zajímavější než jenom to staré město. Doufám, že jsem odpověděl. A nyní tedy poslední otázka, která děkuji. Opět teda dorazila od pana Kovalského a je to směrem k Vítkovi Honisovi. Existuje, a prý budou ještě další, existuje v bohaté památkově historiografické produkci v České republice topografie ztracených sídel a památek v Mosteckém revíru? To je otázka. Pane doktore? Tak tuto otázku je možno zodpovědět jenom částečně. Byl publikován, a to už je více než 20 let, článek právě doktora Krause, je to ve sborníku vlastně Paměť Mostecka, kde je přehled transferovaných a řekněme přemístěných památek z oblasti Mostecka, ale já musím říci, že co se týče toho regionu jako takového, tak to není bohužel kompletně zpracováno, protože řada těch děl byla různě rozptýlena a ještě do dneška se třeba objevují nebo dohledávají, takže dá se říci, že týká se to spíše těch asi nejvíce, a nemůžeme říct, že to je i úplně zpracováno, i co se týče třeba těch kamenických nebo kamenosochařských vlastně děl. O většině víme, ale mnohá z nich jsou třeba neidentifikována, nebo se třeba i v současnosti někde najdou. Oni se totiž některá ta díla dostala i třeba do privátního majetku, protože z těch složišť se samozřejmě dostávala do různých rukou, takže je to zatím téma otevřené, dá se říci. A velký problém je to třeba i u těch památek vnitřního vybavení, z nichž některé ty součásti jsou třeba na Slovensku, ve slovenských kostelích. Já jsem tam ten prezentaci měl, ten oltář Stušinic, ten existuje skutečně v obci Sené, a ovšem s novým obrazem, s ohledem na zasvěcení kostela. Teď nedávno jsem došla zpráva od kolegů slovenských, že dvoje varhany vlastně právě z Mostecka se nám podařilo identifikovat třeba ve slovenských kostelích z oblasti Levicka. Takže dá se říci část. Takže dá se říci, že v těch výstupech je vždycky vlastně jenom část toho, jenom určitý segment. Jo, ta témata byla i zpracovávaná v některých bakalářských pracích studentů, něco je třeba i v těch mých výstupech, ale dá se říct, že komplexní přehled neexistuje. Stále je tam mnoho otazníků a mnoho k bádání. Já děkuju panu doktorovi. A poslední, a tím bych ukončil tento blok, včetně diskuse, abychom aspoň v rámcově dodrželi ten náš harmonogram. Poslední dotaz opět na Michala Sklenáře je od Davida Pecháčka a já ho budu číst. Předpokládám, pane doktore, že ho zase nevidíte, takže velmi děkuji za poutavé příspěvky. Werich řekl, lidi jsou lidi, lidi nemůžou být nic víc než lidi. Bylo hlavním pohonem desakralizace, hlavně v divočejších obdobích historie, teologické lomeno, filozofické lomeno,
politické přesvědčení nebo spíše vidina snadného bohatství, možnosti se uvozovky vyřádit, respektive jiné světské důvody? Děkuji za odpověď. Odpovím asi očekávatelně, že nemusíme nutně používat historiografický přístup politického náboženství, který se snaží hledat paralely, řekněme, v té oblasti vizuální podobnosti teistické nebo teistické religiozity nebo naopak religiozity, tedy jiné označované jako politické náboženství spojené s určitou ideologií a s určitou politikou paměti, velmi tvrdě prosazovanou. Zároveň jaksi vedle těchto ideí, tak je potřeba znát nebo podívat se na ten lokální kontext, na konkrétní obec, kde se začínají rozpadat budovy, kam přichází noví obyvatelé, kde se teprve postupně nějak buduje ta státní i církevní správa, kterou jaksi známe klasicky z pramenů, ale její fungování a její faktický dosah někdy je napováženou, abych tak řekl. A v této situaci nakonec i včera během prezentací a diskuzí zazněl i ten termín zlatokopectví spojené s tím využitím aktuálních možností obohacení, a to se týká jak předmětů a objektů narychlo opuštěných vyhnanými německými obyvateli, tak kvalitní švédské žuly, která se nacházela třeba na židovských hřbitovech nebo kdekoliv jinde. Zkrátka je nějaká kombinace, mix politování hodných okolností, které potom vedou k desakralizaci, devastaci, očividné bych řekl. Stačí projíždět těmi oblastmi jakýmkoliv dopravním prostředkem a je to patrno na každém rohu. Takže já děkuji moc krát a ukončil bych tento blok konstatováním, že se sejdeme znovu ve 14.15. Všem mluvčím moc krát děkuji i jménem publika a druhou část tedy opět na téma sakrální památky a autoritativní režimy zahájíme dle časového harmonogramu. Takže děkuji všem účinkujícím i všem divákům a uvidíme se posléze. Nashledanou. Děkujeme a nashledanou. Děkujeme.